MyLife Kama PSFX je vhodný pro použití u kojenců a dětí, dospívajících, dospělých, žen, které plánují těhotenství nebo jsou těhotné, a starších osob. Některé osoby žijící s diabetem prvního typu nemusí mít pochopení nebo schopnost bezpečně používat MyLife Kama PSFX, například velmi mladí lidé a osoby s poruchami učení nebo demencí. V případě potřeby může aplikaci ovládat rodič nebo pečovatel, ale telefon musí být v dosahu 6 metrů od osoby s diabetem první typu, aby bylo zachováno spojení Bluetooth s pumpou a senzorem. Aby se zabránilo náhodnému použití aplikace MyLife Kama PSFX, je k dispozici funkce blokovat. Když je funkce blokovat zapnutá, nebudete moci použít funkci Boost nebo Ease Off ani podat bolus. Nebudete také moci kalibrovat senzor nebo zapínat či vypínat automód. Chcete-li aktivovat funkci blokování, otevřete hlavní nabídku aplikace. Přejděte do nastavení a posunutím přepínače doprava zapněte funkci blokovat. Pokud chcete používat bolusový kalkulátor, Boost nebo Ease Off, posunutím přepínače zpět blokování opět vypnete. Jako další bezpečnostní funkce nebude bolusový kalkulátor fungovat, pokud telefon nemá heslo pro odemknutí obrazovky. Tím je zajištěno, že přístup k aplikaci MyLife Kama PSFX a podání inzulínového bolusu mají pouze oprávněné osoby.